Dobrý den, opět po týdnu tu máme Express Hradce Králové. Co se děje v našem městě? Pojďme se na to společně podívat. Křižovatka Fortuna je už měsíc uzavřená. Důvodem je její modernizace. Vozy městské hromadné dopravy a osobní automobily musí volit objízdné trasy. Dopravní podnik musel přesunout kvůli rekonstrukci zastávku z ulice Ignáta Hermana na Orlické nábřeží. Místo zastávky Komenského pak musí cestující využít stanici Soud. Nám je znemožněn průjezd jak ulicí Komenského, tak ulicí Československé armády. To znamená, že jsme museli na dotčených linkách provést změnu jejich trasy. Týká se to jak trolejbusových linek, tak linek autobusových. Z trolejbusových linek to jsou linky číslo 2, 4, 21 a 27. Z těch autobusových linek to jsou linky 16, 18, 16 ještě abych nezapomněl, 23, 33, 53 a 54. Je to opravdu značné omezení. Komplikace s uzavírkou pochopitelně nemá jenom dopravní podnik, ale i ostatní řidiči. Křižovatka je součástí malého městského okruhu a stěžuje tak cestování v samotném centru krajského města. Řidiči pro objížďku musí použít zbývající část malého okruhu, tedy od Pražského mostu po ulici Československé armády k ulicím Nezvalova a Malšovická. Výjimku mají jen vozidla integrovaného záchranného systému a okresního soudu. Stejně jako MHD mohou projíždět v obou směrech přes Orlické nábřeží, Rautenkrancovu, Jana Koziny a ulici Československé armády. Fortuna se po modernizaci změní na okružní křižovatku. Spolu s ní se opraví i chodníky. Celé místo tak bude přehlednější a tím pádem i bezpečnější. A to jak pro řidiče, tak i cyklisty a chodce. Jsou tam přechody pro chodce trošku vzdálenější od té vlastní křižovatky, než byly v minulosti. Zejména ten úzel, to znamená dopravní, ten přestupní, dojde ke zlepšení tomu, že tam budou zálivy pro autobusy, nikoliv tak, jak že budou stavět dneska v jízdním pruhu. A dále máme záměr provést opravu i Moravského mostu. V místě stavby byly nalezeny pozůstatky Moravské brány a tak tady kromě dělníků pracují i archeologové. Město ale doufá, že to termín dokončení nezdrží a křižovatka bude hotová do 31. července. Řidičům sice rekonstrukce Královéhradecké křižovatky Fortuna komplikuje život pro archeologie, ale vítaným výletem do minulosti. V rámci prací tady odkryli základy Moravské pevnostní brány a zeď, která lemovala vodní příkop. Objevili tak vnitřní část základů, včetně třeba konstrukce související s padacím mostem. Nálezy archeologové datují do 80. let 18. století. Na hradecké letiště bylo v pondělí večer převezeno torzo mostu plukovníka Šrámka z roku 1907, který byl v roce 2018 nahrazen novým. Město se nakonec rozhodlo, že most zachrání. Od roku 2018 totiž chátral v trávě a hrozilo, že skončí ve šrotu. Hradecká radnice za záchranu nejstaršího mostu ve městě zaplatí zhruba 2 miliony korun. Konstrukci nechala ze Svinar převést do Piletic, kde bude o ní dále postaráno. Součástí prací je nejenom naložení a převoz do areálu v letišti, ale zároveň se jedná i o ošetření této konstrukce a pak celoplošné natření, to znamená, aby ta konstrukce zase si prodloužila svoji životnost. Kvůli záchraně mostu se lidé v Hradci rozdělili na dva tábory. Jedni dokonce hovořili o národní památce, jiní se ho chtěli zbavit. Iniciativu vedoucí k zachování od samého začátku kvituje Společnost ochránců památek ve východních Čechách. Jsme tady po 4 letech, kdy se ty práce zahájily, takže z toho mám samozřejmě radost. Spadl mě trošku kámen ze srdce, někdy říká se neříkej ho, dokud jsem přeskočil. Zachráněný a zrekonstruovaný most by měl sloužit v budoucnu v nové hradecké čtvrti, v takzvané severní zóně, kde překlene Piletický potok. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního Expressu je to vše, přeji hezký zbytek dne a brzy opět na viděnou.